tak na ty tam můžu jít taky. Ne. A proč ne? Ne, prostě ne. Nebudeš mi říkat. Ne. Hele. Platíme, živíme. Tak si nemyslím. Hele, tak prestujte nějak bez hluku, já vás bez hluku. Jsem šťastná celý život, co na tohle fotku těším. Věděla, já. Vydrží ještě 4 hodiny. Tím věnujeme daleko víc času než ty. Ne, tak umíte. Tak jakoby tam je, tak... Dostal z korunu mne. Ahoj. Ahoj, Lukáši.